Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě o korespondenčních volbách, poté Opět varování před kyberšmejdy, genderová politická hyperkorektnost a na konci dvojí metr a nálepkování politiku. Jdeme rychle na to. A začínám samozřejmě korespondenční volbou. Nepůjdu tady úplně do detailů, měl jsem přes hodinu dlouhý projev v poslanecké sněmovně, tak si ho prosím puste na mém YouTube kanále, kde je celý. Stejně tak jsem byl v neděli. V nedělní party na CNN Prima News, kde jsem všechno říkal, ale já tady udělám takový výcud z toho. Tak za prvé, ty volby, pokud se takhle schválí, tak jak jsou navržené, a já mám pocit z té debaty, že ho nečetli ani ti, kteří ho předkládají, ani ti ho nečetli, protože to jinak není možné, tak v sobě má několik prvků. Za prvé, jak my říkáme, nebudou tajné a svobodné. A co tím myslíme? A vysvětlilo mi to stále dokola. No, protože vy to budete vyplňovat, ten, kdo to bude vyplňovat, a posílat, to bude dělat doma. Vy tam nemáte tu kontrolu, jako máte v té volební místnosti, že ten člověk jde sám za tu plentu a e, něco tam hodí do té obálky. Tady to prostě budou dělat ty lidi doma. To znamená, určitě to není tajné, protože to budete dělat jako před zbytkem rodiny, ale před návštěvou, před, před kýmkoliv, před kamarády. A určitě to není ani svobodné, protože vy tam se svobodně prostě nerozhodnete. Jako za tou plentou, jakkoliv můžete komukoliv říct, že jste volil někoho jiného. To tady prostě se udělat nebude dát. To je jako jedna věc, my to bude muset neustále do kolečka vysvětlovat. Další, ta účelovost z tohoční, když se na účinnost zákona, já vám přečtu, účinnost totiž novely zavádějící korespondenční hlasování do zákona o zprávě voleb, a zákona o volbách je 1.1.2026. Od 1.1.2026 bude platit zákon o správě voleb. Naproti tomu účinnost korespondenční volby, která se ale v některých parametrech technického řešení třeba těch voleb odvolává na tento zákon o správě voleb, bude účinný už od 1.1.2025, má no o rok dříve. A to proto, aby bylo možné korespondenční hlasování využít ještě pro volby před nabítím účinnosti zákona o správě voleb kvůli volbám do poslanecké sněmovny. To je v důvodové zprávě. oni se tam k tomu přiznávají. Oni to fakt nečetli. To znamená, že vlastně celá ta robustní norma o správě voleb bude platit od prvního první, ale jednu malinkou část, která se týká korespondenční voleb, bude už o rok dříve, aby se stihly parlamentní uh, volby. Ten rozdíl mezi poslaneckým a vládním. Znovu se to tady pokusím vysvětlit. Když je vládní, tak to chodí přes různá připomínková místa. To mohou být ministerstva, legislativní rada vlády, samozřejmě tam je v tom. Ale to mohou být třeba kraje, to mohou být další e, dotčené orgány, instituce e, a tak dále. Naproti tomu, když je to v poslanecké sněmovně, tak to napíšou poslanci, do 30 dnů se k tomu musí vyjádřit vláda a pošle to zpátky. Ten důvod, proč oni nechtějí, aby to byl vládní návrh, je ten, že samozřejmě všechny ty dotčené místa, včetně a zejména legislativní rady vlády a ústavních právníků, by jim vytkli přesně ty věci, které jim vytýkáme my v tom zákoně. Zatímco u nás a těmto výtkám našim, oni můžou říct, to je politický nesouhlas. Tak v momentě, kdy jim takovouhle výtku řekne ústavní právník v rámci oficiálního připomínkování, no tak už, se, už nemůžou říct, to je politický nesouhlas. To je prostě odborný nesouhlas a musí, musí, se s tím nějak popasovat. A musí, jak tomu se říká, musí vypořádat ty připomínky. No a v té chvíli, kdyby to takhle prošlo tím, připomín, těmi připomínkovými místy a byl by to vládní návrh, tak už by vlastně té opozici dali návod. My bychom se mohli i chytit toho, co jim vytýkají v tom návrhu odborná místa. Tak proto se oni tomu takhle vyhli. To je prostě zásadní, zásadní věc. No a teďka proč je to volební inženýrství? Já vám to řeknu. Říkal jsem to i ve sněmovně a připomněl jsem tam, jak se někteří politici staví třeba k prezidentské volbě. Ta byla schválena jako přímá. Volí prezidenta přímo občané. Takže se proto hlasovalo, změnila se ústava a podobně a tak dále. Ale pak byl dvakrát zvolen Miloš Zeman a najednou se hovořilo o tom, že by bylo dobré se vrátit zase zpátky k tomu, aby ty volby byly, nebo aby byl prezident volen parlamentem, to znamená sněmovnou a senátem. Řekl to třeba Petr Fiala v roce 2019. Teďka vyhrál Petr Pavel a už zase nikdo ty přímé volby prezidenta nespochybňuje. Jinými slovy, to je typický, takhle, takhle se to projevuje, to volební inženýrství. Měním ten systém ne podle toho, aby to fungovalo, ale podle toho, aby byl zvolen pokud možno můj kandidát. Když je zvolen někdo jiný, spochybním to, chtěl bych to znovu změnit, teď je zvolen ten správný, tak už je to zase v pořádku. Zase naproti tomu já jsem byl vždycky pro přímou volbu prezidenta, bez ohledu na to, kdo byl zvolen. No a teďka jeden argument v rámci toho, že my to údajně děláme, protože nás v zahraničí nikdo nevolí, nebo méně. Dobře, vezmu tenhle ten argument v tom případě, ale zrcadlově opačně platí, že oni to dělají proto, že je v zahraničí volí a chtějí dohnat. No a na rozdíl od nich, já mám k tomu čísla. A vy víte, že já jsem na čísla. Tak za prvé, ano má přes 30% preferencí. Takže si jako nemusí pomáhat. Naproti tomu oni, jim ty preference soustavně padají. Takže jestli má někdo motivaci udělat nějaký switch off, nějakou změnu, něco posunout, tak jsou to oni, ne my. To je první. A druhý, to si taky zase nikdo nedal tu práci. Já ano. Srovnal jsem výsledky v zahraničí 2017-2021 do sněmovny. A oni nám vyčítají, že v roce 2018 jsme to měli v programovém prohlášení, ty korespondenční volby. Já jsem teda s tím nesouhlasil nikdy, ale bylo to v programovém prohlášení. Tak jsem se podíval na výsledky. No a hnutí, ano, to mělo v programovém prohlášení i přesto, že v tom zahraničí nás volilo málo lidí i v tom roce 2017. Takže když pak jsem dal součet, kolik nás volilo v České republice a v zahraničí, 217 a 2, 21, tak ten rozdíl byl minus 22 procentních bodů. 217 i 2, 21 tam není žádná změna. Takže my to, že jsme změnili názor jako hnutí ano, není dáno, že nás nevolili, protože nás nevolili i předtím, když jsme to měli v programovém prohlášení, jestli mi rozumíte. Naproti tomu zase, když jsem si dal součet Piráti Stan 2017, tak ty měli dohromady 10,5 a 2, 21 měli 35%, takže jim se to zvedlo třikrát hlasy ze zahraničí. Jo, to, znamená, to znamená, že v té chvíli, v té chvíli, ta je jasná čísla, že motivace pro změnu mají oni. Jinými slovy, ten jejich argument vůči nám je falešný. No a teďka, jak to bude pokračovat? Čeho se dočkáme? Snížení věku na 16 let, omezení volebního práva pro seniory. Jo, za mě je tohle to jenom overtonovo okno, nebo to, že ta, e, ta volba bude i pro lidi žijící v České republice, aby měli rovnost. E, kde to skončí? Tady, debatní deník. Abyste viděli, že už ty pokusy jsou, tím to vždycky začíná, Jakože jsou takový nenápadný, nenápadný, zprávy a pak se to najednou promění v opravdu seriózní debatu. Pokud neexistuje horní hranice volebního práva, kdy mohou seniori ve věku 90 plus volit Babiše, protože se hezky usmívá, nedává smysl mít spodní hranici volebního práva pro děti. Tím neříkám, že mají volit osmileté děti, ale že toto je zkouška konzistence, kterou, se kterou ne všichni zvládnou. Tak to už je takový první náznak, tohle je to jedna změna a teďka budou další. Já si myslím, že to v pořádku není. Pokračuju dál. Nejvtipnější je, že my jsme dopředu říkali, že si prostě nesouhlasíme, že jsou tady jiné věci, které má vláda řešit. Nebudu tady opakovat od inflace e, přes reálné mzdy, ceny energii a podobně. A že tímhle s tím úplně jako zahltí tu poslaneckou sněmu, úplně ji zabrzdí. No a ozval se mi na to Miroslav Kalousek. V televizi se rozhořčuje poslanec Ano Nacher, že země má mnohem naléhavější problémy než korespondenční volba. Na tom může něco být, tak přestaňte milá opozice bezobčas, bezobsažně plkat odlasujte to a jděte řešit ty naléhavé problémy. Váhu tomuto bodu přidává váš hysterický odpor, ne návrh samotný. No, tak to je úplně, úplně nepochopení, že v té chvíli, vlastně v momentě, kdy opozice s něčím nesouhlasí a vláda to přes ten nesouhlas tam dá, i přestože to ví, že to není priorita, teďka to fakt jako tady nám nepomůže v, v, v nastartování ekonomického růstu. Vědí, že my od začátku s tím nesouhlasíme a že. Budeme blokovat to projednávání. No tak my tím, že bychom to nechali pustit, no tak to, to je precedent. Pak tam vláda může dávat úplně cokoliv a opozice tam je úplně k ničemu. Tady připomenu, že to byl Miroslav Kalousek, který byl skopen rok a čtvrt obstruovat EET. Když už jsme u toho ve stejném duchu, pak tady příklad, Věrka Barochová, tu sněmovnu blokujete vy. To je důvod, proč se vláda nemůže věnovat důležitějším věcem. Proč blokujete sněmovnu kvůli nějakému netématu? Budete asi vědět nejlépe vy. Já jsem řekl, že to je netéma. No, ne. Jako přece určuje, agendu určuje vláda, agendu určuje ta většina. A když tam dá věc, netéma, no tak opozice se brání a to netéma tam je teda takovou dobu, jako vy, a my jsme to říkali dopředu. Tak nech tam vláda dá, například, nevím, zákon o sociálních službách, teď jsme se bavili změna příspěvku na péči. Proč to nedělá? Tak, tady jeden takový e, zajímavý, takový hezký zase vtipný obrázek. V zápase nejprve vyhrávali domácí 5-4, ale po započtení korespondenční gólu nakonec vyhráli hosté 5-6. No, další obrázek, a teď pozor, výdám mrtvé lidi. A co dělají? Elektronicky volí. Tak takovýhle for jako běží. No, vy se tomu smějete, ale ona je to realita. A zase si toho nikdo nevšiml. Nebo nevím, jestli si to všimli, nebo to chtěli promlčet. Ono občas stojí za to si přečíst ty návrhy, které jdou do sněmovny. Poslouchejte. Započítává se i hlas voliče, který požádal o korespondenční hlasování, odeslal svůj hlas a následně zemřel. Takového voliče zvláštní okrsková volební komise dopíše do výpisu voličů dodatečně. V době, kdy takový volič korespondenčně hlasoval, byl voličem, a hlasoval v dobré víře, že voličem bude i ke dní voleb. No jo, problém je v tom ale, že ty obálky a všechny ty věci, náležitosti, ty začnou nějakých 35 dnů před těmi volbami, aby se to stačilo, že aby to stačilo vyplnit, všechno poslat a tak dále. Takže měsíc před volbami. Měsíc. A za ten měsíc jakoby může, zemřít, může někdo zemřít a ten hlas se bude započítávat. Tady vidíte krásnou nerovnost oproti voliči v České republice. Ten, když zemře den před volbami, tak ne nemá šanci hlasovat. Jako, že by to měl připravené v šuplíku a někdo tam za něj od odnesl. To nejde. A tady najednou někdo může hlasovat měsíc před volbami. Takže to skutečně může stát jako reálné. Můžou to být jednotky hlasů, desítky, já fakt nevím. Ale o princip. Takže z vtipu najednou, najednou je vážná věc. No a teďka na závěr mě hrozně štve. Změny postojů. Jo, to je za mě dvojí metr. Klasicky. To, co vám tady vysvětloval, že my jsme údajně změnili. Nebo údajně my jsme ho jako změnili. Já ne osobně, ale jako hnutí ano. Ale určitě k tomu není důvod, že nás zahraničí nevolili. To jsem vysvětlil, že nás nevolili i předtím. Ale už se nezdůrazňuje, že třeba ODS to změnila. Takže tady Průběh voleb amerického prezidenta v níž přinesl zvrat a vítězství Joe Bidena korespondenční hlasy podle některých českých politiků ukazují slabinu korespondenčního hlasování. Slabinu korespondenčního hlasování, ne jakéhokoliv jiného nového. Podle předsedy ODS a politologa Petra Fialy nové formy hlasování představují riziko, protože pro demokracii je důležitá důvěra lidí a také přijetí porážky jako legální a legitimní. Platí dvakrát měř, jednou řeš, než se rozhodneme pro jiné způsoby hlasování. Tady máte potom další, to si přečtěte znova ze strany ODS, oficiální stanovisko. Tady jsem ještě našel například Honzu Skopečka místo předseda poslanecké sněmovny. Systém voleb u nás měl, by měl zůstat založený výhradně na osobní prezenční tajné volbě. Korespondenční hlasování vnáší do voleb chaos a nedůvěru. Vidíme to v přímém přenose v USA. Své si zažilo i Rakousko v prezidentské volbě. Nemeňme u nás, Neměňme, co u nás funguje, ve srovnání s jinými lépe. Ano, u nás funguje. Mimochodem, argument typu, že to je ve 20 zemích, já z toho vždycky trnu, je, tak ve 20 zemích je, jsou i jiné věci, které já jsem uváděl jako příklad referendum, zákon o referendum, hromadné žaloby, a, a my to taky nemáme, a taky se z toho mimo nikdo nezblázní. Mimochodem, u nás se volí dva dny, všude jinde, se volí jenom jeden den, a taky jsme si na to zvykli, a není důvod to, není důvod to měnit. Vtipné je, jak to Pavel Drobil, člen ODS, tenhle, tu změnu názoru vysvětluje. ODS je členem koaliční vlády, která má pět členů. A ti se většinově dohodli, že korespondenční volbou, volbu budou mít v programu svého vládnutí. ODS dodržuje dohody se svými partnery. Chápu, že tuto disciplínu nemusíte pobrat. Takže naše změna je jako změna, jakože to je nedůvěryhodná, zatímco změna na straně ODS Vlastně za to můžou ty menší koaliční partneři a oni jenom drží dohodu. Tak. No a když už jsme u těch různých změn, tak abyste viděli, tak eh, u ODS to není jediná. Jo? a protože novináři se tomu nevěnují, tak vám to tady nabízím já. Přijetí eura, že jo, e referendum a, a všechny ty věci kolem. Tak se podívejte, já jsem tady našel článek z 23. 20. 2013. Občanský demokraté, občanský demokraté nechtějí stanovit datum pro přijetí eura. Podmiňují to výhodnosti vstupu do eurozóny, proč a také referendem. Jo? Referendem o přijetí eura. Teď se najdou všichni hrozně divit, jo? když mi to navodem. Novinářům to řekli uřadující šéf ODS Martin Kuba a volební lídr strany Miroslava Němcová. Miroslava Němcová, která dneska říká, že euro je třeba přijmout. Takže před deseti lety, o před jedenácti lety byla proti euro a ještě chtěla referendum. Tolik jako pokud jde o konzistentnost. Poslední část v této rubrice, tak vám ještě dlužím třetí díl změn v roce 2024. Já to budu postupně takhle dělat. Dneska je kapitola zaměstnanci. Takže to rychle prolítnu. Minimálním mzda se zvýší o 16 korun na 18 900. Nemocenské pojištění bude placeno přímo zaměstnanci ve výši 0,6% z vyměřovacího základu, sociální pojištění, odvody stoupnou na 7,1% z vyměřovacího základu. No a asi největší změna je u DPP a DPC, to je dohoda o provedení práce a dohoda o provedení čin, o pracovní činnosti. Výrazné přiblížení pravidel těchto vztahů k pravidlům pro hlavní pracovní poměr. Dohodáři mají nově právo na dovolenou, odpracují-li více než 80 hodin, a smluvní vztah překročí hranici 28 pracovních dní. Při nevyčerpání dovolené zaměstnavatel je povinen vyplatit náhradu. Jo, pozor na to. Po půl roce u jedné firmy možnost žádat o běžnou pracovní smlouvu. A teď, a teď pozor. Od 1. července se DPP, dohoda o provedení práce, začnou týkat odvody na sociální a zdravotní pojištění. Pokud výše příjmu překročí 10 992 korun u jednoho zaměstnavatele, nebo 17 587 u více zaměstnavatelů. To jsem teda zvědavý, jak ti zaměstnavatelé tohle z toho budou kontrolovat. Já měl pocit, že tato vláda chce odbřemenit byrokracii a administrativu a pomoc podnikatelům. Tady u toho DPP a DPČ a změn pravidel si teda tím jist, úplně nejsem. Tak, a my jdeme na ochranu spotřebitele. Opět se vracím k tématu ledna, by se dalo říct, boj s s kyberzločinci. Zase mám tady pro vás tři příklady aktuálních případů, jak zase zautočili na peníze klientů. Tak ten první, ten se týká toho zneužití aktuálního stavu České spořitelny, kde podvodníci využívají toho, že banka sjednocovala ty dvě aplikace. Aplikace George a ty podvodníci vyvinuli nějakou svoji vlastní aplikaci a protože se právě o tom mluví v tom veřejném prostoru, tak oni to pošlou těm klientům, kteří potom si na to kliknou a oni se jim dostanou na účet. Takže tady vidíte ten první článek, první článek, který to popisuje, jako že si mají stáhnout aktuální verzi té nové aplikace a tak dále. Druhý, to je z Olomoucka zase, kde na radu podvodníka ten člověk, ten klient vybral ty peníze, 170 tisíc, a dal je do Bitcoin matu, do Bitcoin matu a dokonce jej přiměl k vyřízení bankovního úvěru ve výši 200 tisíc. Oklamaný muž ve strachu, aby nepřišel o své peníze, plnil instrukce falešného bankéře. O falešném bankéři, to jsem vám už to popisoval minule. Mimochodem mám pocit, že také z Olomouce. Třetí příklad. Tady. Zase paní. Opět falešný bankéř v akci. Tady je to zajímavé v tom, že ta žena si jakoby chtěla uchránit ty peníze na svém účtu, ale kterých tam měla jenom pět tisíc. Sjednala si ale zároveň úvěr za 270, takže přišla jenom o 5 000, ale musí splácet těch 270. Popisuje. Mluvil tak přesvědčivě a znalé, že ženu nakonec obalamotil a ta se řídila jeho pokyny. Přes internetové bankovní si sjednala v bance úvěr za 270 000 Na 270 000. A i ten se zůstatkem na svém účtu odeslala v několika platbách na tři účty do jiné banky. E, ne, neuvěřitelné. Tak. Co tím já chci říct? Za prvé, opětovné varování a osvěta. Pozor na to, takhle banky nekomunikují. Žádný bankéř vám takhle nebude volat, že máte ohrožený účet, že máte něco dělat. Takhle to fakt nefunguje. Za prvé. Za druhé, mimochodem, můžete okamžitě položit telefon a hned si to ověřit v té bance. Jo? Za druhé, připomínka, že 31. ledna na toto téma budu mít fakt jako velký seminář, velkou konferenci s názvem Boj s kyberšmédie na pozadí moderních technologií. Protože tady jsme v se bavíme o těch telefonech, ale oni k tomu využívají často i tu umělou inteligenci. Tady vedle mě vidíte pozvánku, kde je připraveno už spousta hostů, včetně policistů, kteří ty případy šetří. Třetí věc. Mám takový podnět a jsem zvědav, jak s ním narazím nebo nenarazím u bank. Ty poslední dva případy, jestli si vzpomínáte, které jsem před pár minutami vám tady popisoval, tak tam kromě toho, že ten člověk přišel o svoje vlastní peníze, tak přišel vlastně i o peníze, že si vzal rychle úvěr. Někdy je to tak, že to čerpá rychle ten klient, a někdy, když se naboří do toho systému, tak to čerpají ti šmejdi. Já mám takový návrh a nápad, jak aspoň s tím let s tím trošičku zamávat a tomuhle zabránit a, a, to změnit praxi těch předschválených úvěrů v bance. Všichni, když se podíváte teďka do svých internetových, internetového bankovnictví, tak tam máme předschválené úvěry. Což v momentě, kdy ten člověk o to ani nežádal, nechce, nepotřebuje to, tak já považuji za zbytečné. A teďka, když se ty kybersmejdi prostě zautočí na nás, tak pokud někdo se nechá napálit, eh, pojďme dělat o světu, ale maximálně přijde o svoje peníze. Přijde mi úplně mimo, že nejenže že přijde o svoje, ale že dokonce ti podvodníci si na něj vezmou úvěr, protože ho má ale předschválený. Kdyby neměl, tak to nelze udělat takovýhle podvod v řádu minut nebo hodin. V momentě, kdy on zjistí, že to je podvod. To znamená předschválené úvěry. Takže já bych chtěl přijít s tím, aby ty banky nám nenabízely předschválené úvěry, pokud to nechceme, pokud to proaktivně nebudeme vyžadovat. Tak to sledujte. Já se vám pak tady pochlubím, jak jsem s tímhle tím nápadem narazil nebo naopak prorazil. A my jdeme na politickou hyperkorektnost. A teď mám pro vás dva příklady, dal by se říct, genderové politické hyperkorektnosti. První je inzerát right, damu, kde oni hledají ombuds osobu. Jo, ne ombudsmana, ombuds osobu, je to fakt jako vtipný. Děkan damu vyhlašuje výběrové řízení na obsazení funkce ombuds osoby damu. Jo, aby ombudsman, jakože to je muž, ombudsman, ombudsmanka, jakože v češtině, no ne, já se do toho radši ani nebudu pouštět, prostě ombuds osoba, jo, už budeme tady vytvářet nová slova. Nic, šílené. Druhý příklad, Adela Horáková z iniciativy Jsme fair se nelíbilo vyfotila plakát Genderová ideologie v praxe. A tam v praxi. A tam vidíte kluk nábory kluka nebo holku kluka na nohejbal, holku na aerobik. A ona s tím má velký problém. Ano, samozřejmě, může jít nějaká holka na nohejbal nebo na fotbal, žádný problém, naopak kluk na aerobik, ale primárně v 99 se to týká kluk jde na fotbal, hokej, hokejbal a, a holka na aerobik, já nevidím jako problém, proč budeme kritizovat i takovýhle plakát. E, a dneska přitom e, se tak, jak vidíte, e, jak vidíte děje. Jo, Tak za chvilku prostě v hračkářství se asi zruší i, ty, i ta jednotlivá oddělení, že jo? jako dárky pro kluky, dárky, dárky pro holky protože třeba holka bude chtít, já nevím, nějakou pistoli, zbraň a naopak kluk bude chtít nějakou panenku. Fajn, tak a ten rodič to jako tam koupí, ale proč by se, se ta oddělení, která, která, to dělí, ta hračka stý, proč by se to mělo tohle z toho měnit. Jo. Za mě obojí ombuds osoba, holky, kluci na sport špatně. Naopak si myslím, že tímhle s tím zdůrazňováním se na to nasvítí. Já si myslím, že to je přesně jako opačně. Přesně opačně. Že se dělá problém tam, kde není. A tou debatou veřejnou, i to, že já jsem to tady teďka vzal jako téma, zase o tom opakovaně mluvím, tak tam podle mě vzniká ten, ten problém. Takže tolik politická hyperkorektnost a my jdeme na dvojí metr. Moje oblíbená rubrika dvojí metr. Tentokrát o svobodě slova, o nálepkování, o hledání pravdy. Tak, já mám tady případ poslankyně Olgy Richterové, která vyhrála soud, kde ona o Alianci pro rodinu řekla, že je placená z Ruska. No, a ona se tady chlubí, to je tady tenhle ten tweet, Vyhrála jsem u soudu spor o svobodu slova v Česku. Žaloba ze strany Aliance pro rodinu byla dnes ve všech bodech zamítnuta. Ultrakonzervativní spolek mě neúspěšně žaloval za výrok v televizní debatě, kde jsem se dotazovala na její, jejich nejasné financování. No, on to nebyly dotazy, on to bylo takový konstatování, tak k tomu se dostaneme. Soud u zamítnutí žaloby, a teď to přijde, konstatoval, že do svobody projevu by se mělo zasahovat pouze výjimečně v případech, kdy existuje jiná volba. Rozhodnutí není pravomocné. Já jenom připomenu, že Olga Richterová se tuhle rozčilovala, když někdo o ní řekl, že by chtěla, tuším, jak to bylo, ubytovávat migranty do bytů nebo něco takového. To nebyla pravda, ale na druhé straně touto optikou bych mohl říct, že to je také určitá nadsázka, kterou se ona obhajovala. Proč? Já jsem se totiž našel, co k tomu ta předsedkyně... Senátu ta soudkyně řekla: Žalovaná by opravdu měla vážit svá slova, prezentovat je tak, aby nedocházelo k jakékoliv dezinterpretaci. Pokud tak nečiní, měla by se nad sebou primárně zamyslet. Tak to, to je první. Ale druhá, teď to přijde. Zároveň soud uvedl, že vyjádření, že Aliance pro rodinu je Putinův hlas v Evropě, je hodnotící soud, který pokrývá svobodu projevu. Proto Olga Richterová nemusela dokazovat pravdivost svých tvrzení a dodávat relevantní zdroj. To znamená, nálepka Putinův hlas v Evropě je hodnotící soud a vy to nemusíte dokázat. A když někdo obviní Olgu Richterovou nebo Piráty, že chtějí ubytovávat migranty, tak je to, není to pravda, já jsem to třeba nepoužil, není to pravda, ale jak říkám, to, tímhle prismatem Tímhle s tím pohledem bych taky mohl říct hodnotící soud, který říká, že piráti ve věcech migrační politiky jsou prostě otevřený. Prostě jim to nevadí. A tohle je jako nějaký příměr. Je to úplně na stejné úrovni jako Putinův hlas v Evropě. No, takže když lže někdo o politikovi pěti koalice, jde se k soudu, musí se omluvit, když lže, neříká pravdu, polopravdu, politik pěti koalice tak je to svoboda slova. To samé, ať jsme ve stejném tématu, omluva za příměry k Rusku. Putin, hlásná trouba, Kremlu, to nevadí. A Zacharovová vadí. O co šlo? O tenhle tweet Aleny Schillerové, eh, znutí ano od nás, kterým reagovala na Markétu Pekarovou Adamovou. Ten tweet zní, a já jsem popravdě ani nedoufala, že Maria Zacharovová české politiky sebere odvahu mi svoje nehoráznosti zopakovat ve sněmovně do očí. Místo toho jako správná gaučová válečnice zase utekla nálepkovat na sítě. Mimochodem s tím medveděvem máte společného víc, než si myslíte. Tak a najednou se spustil šílený hon. Jeď si se Alena Schillerová omluví, dokonce tady máte hned další tweet, kde se do toho zapojil přímo premiér Petr Fiala. Do politických debat na sociálních sítích se zpravidla nezapojují. tady ale udělám výjimku. Kdo nemá argumenty, uráží. Urážky ale jen ukazují slabost toho, kdo je používá. Od opozice jsme už na leda co zvyklí. Ale nezvykejme si, Alena Schillerová by měla svůj nevhodný, osobně urážlivý příspěvek rychle smazat a Markétě Pekarové Adamové se omluvit. Nejen kvůli politické kultuře naší zemi, ale i kvůli sobě. Její slova neříkají nic o Markétě Pekarové, ale říkají o hodně, hodně, o Aleně Schillerové. No, já jenom připomenu, že tenhle ten tweet, to je vždycky, to takhle vypadá, vidíte, kdyby takhle vyzobnul, tak to vypadá jako proč to napsala, teď je to hro, hrozný zbytečně, zbytečně tady se zvyšují vášně. No jo, ale že on to byl tweet a byla to reakce na to, že Markéta Pekarová Adamová napsala o Aleně Schillerové, že je hlásnou troubou Kremlu. Ale tam pan premiér se neozval. Tady já mám pro vás připomínku, s čím vyjelo spolu ve volební kampani. Podívejte se, závislost na Rusku, bezpečnostní hrozba. Nová hrozba, stejní agenti. Andrej Babiš fotka, Vladimír Putin. Takže to je v pořádku. Jo, to bylo ve volbách do parlamentu 2021. Takže hlásná trouba Kremlu v pohodě. Dát na jeden billboard lídra soupeře, konkurenčního subjektu a Putina v pořádku. Ale potom se bránit a připodobnit jednu političku Marii Zacharovové, to už je přes čáru. Tady vidíte ten krásný dvojmetr, tak ať to ta, to ta koalice tohle nepoužívá. No a já, než jsem to tady měl připravené, právě ve dvojmetru tak mě vlastně předběhla Veronika Valíková, češtinářka a spisovatelka. A ta vlastně o tomhle to napsala celý komentář. Já vám ho tady přidávám. Budu stručně citovat. Ten titulek je Ruskou hlásnou troubou můžeš být už zítra třeba i ty. A tady to je. Nazývat politiky, novináře, umělce i prosté občany pro ruskými šváby a putinovskou verbeží se v poslední době stalo módou. Hledání ruských narativů a pro rusky smýšlejících dezinformátorů perverzním koníčkem. A mnozí zapálení dobrovolníci rozdávají tyto samolepky bez pochybností, aniž by za to byli hnáni k odpovědnosti. A pak to dál přečtěte, těch věcí, těch příkladů, tam je víc, najdete tam i tu Alenu Šilerovou, i ten Billboard, i to, jak moderátor Václav Moravec nazval ex-prezidenta Václava Klauze pro ruským gubernátorem, jo, a tak dále. Takže tady ty nálepky prostě lítají všude kolem. Když se jednou ta nálepka vrátí jako bumerang, tak je zlé. Ne, tak si prostě na to bohužel zvykejte. Já nejsem toho zastáncem e, této politické kultury. Ale prostě tohle je zase krásný dvojí metr. Já jsem rád, že mám tenhle ten pořád, že na to můžu aspoň upozornit. Dokud to e, pěti koalice a vládní koalice, e, která má většinu a má všechno dneska, jo, sněmovnu, senát a tak, prezidenta a tak dále, bude používat, tak se jí to občas takhle může vrátit. Tak pak ať se nerozčiluje. A my jdeme na poslední rubriku. A jsme na konci. Tentokrát mám pro vás nevhodný, ne zajímavý, ale nevhodný komentář ze sociálních sítí od Michaely Kudláčkové. Našel jsem ho, zpátky se vracím k výpovědi mého kolegy a otce zraněné studentky z Filozofické fakulty. Který vystoupil na bezpečnostním výboru a potom i ve sněmovně. A tady zase musím ocenit pěti koalici, která zařadila ten bod programu, vyslechla si mého kolegu a nijak ho nenálepkovala. To tady musím říct, abych si zachoval tu férovost. Kdo ho ale nálepkoval a kdo ho urážel, byli příznivci vládních stran. No a mezi nimi v čele Michala Kudláčkova. To fakt jako neuvěříte, co je člověk schopen napsat. Jo. Ona napsala, slečně Tereze, to je dcera toho mého kolegy, přeji, až, ať je brzy v pořádku a ať svému otci jednou odpustí, že se i na takové tragédii, kterou mnozí její spolužáci a kantoři nepřežili, a na ní samotné i snaží vytřískat politické body a vláčí její jméno politickou špínou. Ne, on tři týdny o tom neřekl ani slovo. A mohl. Neřekl ani slovo přejí, aby měli její přátelé dostatek pochopení, až se bude médií propírat, kde, jak ležela a v jakém stavu i to, proč se jejímu otci nad člověku neozvali všichni psychiatři, ačkoliv ona je plnoletá. Ne, takhle to ale takhle to nebylo. Oni si vzali číslo na toho mého kolegu, že se ozvou, jak z fakulty, jak, komu by se jako ozvali, že by se ozvali jako raněné studentce, která je na operacích, jako že by jí volali, vyzváněl by jí tam telefon. Nebo jak se to jako představují? No samozřejmě, že budu volat rodičům i přesto, že je plno letá. Úplně mimo. Pak mě to teďka rozčílilo. se fakt pobleju, to tam píše. Chudák holka. Ano, je opravdu skupina naprosto specifických lidí, kterým nesmrdí vůbec nic a obětují naprosto cokoliv i kohokoliv. Za mě je úplně neuvěřitelný. Všechno přes čáru. A teď si zase představte, to spadá i do dvojího metru. Kdyby se to stalo za naší vlády a týkalo se to poslance e, pěti koalice, e, který by tam měl e, svoji dceru. Jestli by tohle to Michala Kudláčková e, psala. Jo? Za mě úplně nehorázné, neuvěřitelné e, a já jsem rád, že, jak říkám, celá sněmovna, včetně vládních politiků, se tohle z toho nálepkování trapného e, nezúčastnila. Tak, tím bych se s vámi rozloučil pro tento týden opět za týden u dalšího dílu dvojího metru. Už teď to mám nabité, už to mám plné zase, spoustu příkladů se urodilo. Pokud vás ta videa baví, tak tady dole klikněte na odběr, mějte se moc hezky a za týden opět na viděnou a naslyšenou.